Já jsem teďka... Děkuji, strašně moc děkuji. Jak jsme teďka byli chvilku dole, tak já říkám, kdo má klíč u čatny, abych si potřeboval odskočit. A Kamil říká, je nahoře, ale nechoď nikam. Pepa zůstal nahoře. Říkám, proč? On nemůže dolů. Říkám, proč? Protože Bohu bolí noha. Je to pravda, ale pozor, není to tak hrozný, je to skvělý. Ta noha už je naprosto v pořádku, kdybyste to chtěli někteří vědět. Akorát si nebude prodlužovat prostě ty cesty tam a zpátky a počkala radši nahoře. To jsem chtěl jenom vám říct, takže pojďme ještě jednou. To bylo pro toho pána, který je tam vzadu. Promiň, Pepo. Pojďme si dát na závěr našeho vystoupení tady v hluku písničku, se kterou se fakticky jako loučíme. A letošní rok to bude asi stejně, jak to tak vypadá. Ale nevadí, protože ta píseň nás taky provádí už několik let a je spjata tady s tímhle krajem. A ono by bylo možná docela blbý tu písničku nezahrát a dneska se s váma nerozloučím. Budete zpívat s náma? Budete zpívat s náma! Děkuji. Když jsem šel z Hradišťa z požehnání. Pojďte sami. Potkala mě, nedala mě červené jablůčko, dávala mě. Pojďte sami. Potkala mě. Že jsem byl šohajek nerozumný. Vzal jsem si jablůčko z ručky její. To jablůčko je kyselé. Srdéčko zarmucené. Je to vaše. To já. Jsem byl šohajek nerozumný, vzal jsem si jablůčko z ručky její. To jablůčko je kyselé a moje srdéčko zarmucené. To jablůčko je kyselé a moje srdéčko zarmucené. Synečku, co to dává, za to